Tak zdárek všem. Já vím, že na tuhle tu hru moc nekoukáte, ale nemůžu v podstatě natáčet nebo nahrávat jenom jednu hru nebo jeden typ hry. To je prázdný. Nic nepobereš. Vezmem si tohle. A já si myslím, že je taky potřeba hrát těch her víc. Neupínat se jenom na jeden obsah. A myslím si, že tahle ta hra stojí za to jí nahrát, natočit, dohrát. Protože podle mýho je fakt dobrá. To má hnusný oko. Sice nevím, co přes něj vidí, ale dobrý. Oh, tady se něco bude dít. Asi nečekaná návštěva nějaká. Bude akce. Něco se tady děje? Co to je? Ono někdo trefil? Někdo ho trefil? To není úplně normální. Nový úkol. Běž ke zhromlýmu něco. Dobře, OK. No, jsi shledán vinným z krádeže a spolupráce s hnutím Jasný úsvit. Nějaký poslední slovo? Slova? Jsem nevinný, prosím, nikdy jsem. A vysí, no. Železnej tyran nás všechny pobije. Zdejme mu hold. To vás tam moc není teda na to věšení. To bych čekal větší akci. Tak a já se musím dostat tamhle dolů, jo? Jak to udělám? Tady si to do věže. Tady tu je to do věže. Tak jediný, co mě napadá. Tak to bude tudy. Tudy. Tady pěkně v klídku opatrně. Tady mě snad nikdo neuvidí. Neměl by mě nikdo vidět. Ty, jak tady se skočím? Ne, tady půjdu přes okno. Yes. Jo, tady tudy se mi to líbí víc. To je nějaký vypínač. Aha, jsme si tady zhasli. Kam jsem to zase spadnul? Co pak máme tady? Máme tady něco na vykrádačku? Že jsme si něco na chvilinku půjčili? Není tady vůbec nic. Nejsem si myslel jako, že bude něco zajímavého. Oko nic nenašlo. A tady je okno. Dobře. Fíha. Tady je něco. Jaký seznam. Nové pokyny, nový dokument. Ano. Tady to si vezmem. Tohle si vezmem. Co si přečtem teda? Tohle to si přečtem. Tady jsou nějaký šuplíky zajímavý. Máme tady něco? Super. To se mi hodí. Tady v tom šuplíku nevím, jestli jsem byl.
A ještě tady ve spodním? A nebo tady ve spodním? Vůbec nic. A tady mám si něco. Si otevřem zámek. Není zrovna jednoduchý ten zámek, mohlo by tam být něco moc zábavného pro mě. Nějaký překvapení nebo nějaká zajímavá trofej. Tak se ukaž. Otevřít. No. Aspoň něco. A teď jsem říkal, že můžu tady, tudy. Jo. Tady, tudy. A měl bych vylíst těsně nad tím. No, už se tam něco děje. Kamže to mám dolíst? Tamhle dolů? Jak se skočím? Když tady chodí tyhle ty. Že bych to jako nějak tady obešel? Možná, že tady bude. Aha. Oh. No vidíš, tohle ani nebolelo jako, ale evidentně mi to úplně k ničemu. Protože stejně to úplně někde jinde. Ha. Tady to neotevřu. Kdybych šel tady tudy. Tady tudy taky ne. Tak co to je? Tak kudy se tam dostanu? Když tudy ne. Tady tudy taky ne. Tak kudy? Jo, tady jsem přišel rovnou k tomu. Ty mi jako asi jaký neotevřeš, co? No, tak to mi moc nepomůžete. Tak tohle nebylo úplně chytrý. A nebo mě jako vůbec nenapadá, kudy bych se tam měl dostat. Že bych se tam dostal tudy? A vůbec si nejsem vědomý toho, že by tady něco bylo? Nějaká zpráva. Jo, tady tudy se tam vůbec nedostanu. Takže mi jako nezbyde nic jiného, než se vrátit zpátky. No, ale tady se taky nikam nedostanu. Tam jsou stráže. Tady jediný, kam můžu seskočit, tak je tady. A kde nic, tu nic. Tam asi úplně nejsem jistý, jestli jsem byl, že jo?
Aha, tak tady. Hostinec u chromlýho Hlenora. Co to je? Tady se něco hledá. Co to je? Velkého generálové zlodějů a společně s ním několik mých lidí. Odnesl jí. Měl mě napadnout, že ta baron dělá. Chcete mi říct, že mého přítele zmlátili jenom kvůli té knize? Co je na ní tak důležitého? Ukrývá mnohá tajemství, všech považovali, ale věřím, že je v ní klíč, jak zachránit celé město nás všechny před ponurou. Baron je ale určitě použije k něčemu dobrému a teď ji má. K ničemu dobrému, jo, Baso věděl, že je ta kniha důležitá. Jak to máte štěstí, že je pořád tady. Baso není hlupák. Kam Basa odvedli? Do tvrze, ale dobře střežená, nemůžeš tam jen tak, nevadí. Já věřím, nikdy nepřišel na chuť, to je nemožné. Ale počkat. Jeden způsob by možná byl... Podívejte. Je věrný, oddaný naší věci, chtěl jsem barana udeřit tam, kde by to nejvíc pocítil, takže tvrz poměrně dlouho studoval. Kde toho Jakoba najdu? Bohužel baron ho vsadil do želez v kamenné čtvrti. Pro výstrahu všem, kde se mu chtěl postavit, mučili ho. Ale ještě žije. Takže se jde zachraňovat, asi. Podle všeho. Jakmile najdu svého překupníka, postarám se o ty vaše lidi. Ty a já nejsme až tak rozdílní, Garetha. Přinášíš změnu. Jednoho dne ti za to lidé poděkují. Myslíte až moc na ostatní lidi, Orione. No, něco na tom bude. Pojďme zjistit, jestli Orionův Jacob něco ví. Najdu ho na kamenném náměstí. Věž na kamenné náměstí. Takže kamenné náměstí nám to sichruje. Zrada. Kamenné náměstí, kudy se tam dostanu? Nesnáším svíčky, je tady moc světla. Tam je kamenné náměstí, jo. To znamená, když tady odsaď vylezu... Jo, tady. Jdeme na kamenný trh a potřebujeme na kamenné náměstí. Hlavně mě nesmějí chytit. To se mi úplně nelíbí, tyhle, kudy tam mám jít? Tady vyskočím nahoru. Tady to vemu taky nahoru. A potřebuji tamhle, jo. Tam nějaká cedulka na tu zvysoka kašlu. Teďka bych mohl teoreticky tady nahoru. Ale odsaď tyhle kudy? Bych se tam mohl dostat. Jo, tohle z toho vypadá taky jako docela úspěšná možná cesta. Tak to jsem asi úplně nechtěl. Tak běž na kamenné náměstí. Tady doprava. Nevím, jestli mě může někdo vidět, úplně. Asi ne.
Tam je stráž. Potřeba tyhle tady někde nahoru. Rosichr. No, ale kudy? Tady. Tady tudy by to mohlo jít. Jo, jo, jo. Tak. Tady jsme nahoře. Tady bych mohl nahoru, jak visí. Ale tady na druhou stranu se asi jako... nechytám. Jsou tam na druhou stranu, že jo? Ledaže bych to udělal tak, že až projde ta stráž, tak si tady odmontuju tu cedulku, která mě docela přitahuje. Tak a teď to vem už mahem. Ale mě viděl. To si beru a rychle pryč. Tam je nějaký frajer. Ten mi asi úplně nevadí. A možná, že bych to vzal radši tady tudy nahoru. Pro jistotu. Všechny ty trubky, co vedou dovnitř a ven, já vždycky říkal, že z těch... Jo. Tady slyšel nějaký kravál. To je možný. Já si to tady vezmu pěkně potichu. V klídečku. Co tady je, tyjo? Mi úplně nevadí. Tady tudy, tak. Tamhle dole máme taky něco. To je asi ten kamenej trh. Ale já potřebuji sem někam. Tady bych se měl prolíst. Jo. Jo, vypadá to, že jo, že jsem na dobrý cestě. Yes. Yes. Jo, jdu dobře. Už nebudeme mlčet. Tak nemlčte. Co tady máme? Volání ráno, jasně, tak se vykecejte. Tyhle, tady něco na očroubování. A tyhle, tady jsou ty, tady jsou stráže. Tak já bych to možná vzal tudy. Vůbec nevím, co tam je. Šup, sundej to. Vlez tam. Vypadá. Víc nepobereš, aha. Tohle berem. Tady nic není? Aha. Tady něco nahoře. Se mi jaký líbí. A zpátky. Já jsem se vychýlil trošku od cíle. Tak když tamhle je tohle, tak co mám jako dělat tady? Aha. Tady můžu nahoru. Tím se jim úplně vyhnu. Tady jsou tři. Já potřebuji tamhle někam, jo. Ty kráso, tak kudy? Aha, tady tudy. Tady můžu nahoru. No, tím jsem se jim jako vyhnul. Ale mě připadá, že jdu někam úplně jinam. Než chci jít, jako. Nebo jestli je součástí hry jít někam úplně jinam a jako obejít to celý, a to se mi úplně nezdá. Tady je to zamčený. Tady je něco na zemi. Tyva, jak tady mám projít kolem nich? Kdybych to zkusil takhle.
Leave me alone. I've done nothing to you. Someone's here! Help! Huh? All right. Co zajít? Já si zabíjet nebudu, ne? Co chceš? Stráže jsem vyřešil. Ty mi jsou jako v podstatě úplně ukradený. A že bych jako zabíjel civilisty, to se mi jako moc nechce. Proč bych je měl jako zabíjet? Neotravuj. Vůbec tě zabíjet nechci a nemusím. Čuv, otevírej zámek radši. Tak. Yes. Už jsem kousek. Už jsem kousek. Ty vlastně to zavádí úplně kam jinam. No, kam je to zavedlo? Někam do sklepa, ne? No, to mi úplně k ničemu tohle. Co ještě kousek? Tady, aha. Sem máme jít. Přítel v nouzi.